Čau, zdraví vás Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Dneska se podíváme na rozbor Realu Madrid, tak se pohodlně usaďte a jdeme na to. V dnešním videu si ve zkratce představíme Lopetegiho, ukážeme si kus jeho hráčské i trenérské kariéry. Vysvětlíme si rozdíl mezi ním a Zidanem, konkrétně rozdíl ve vnímání fotbalu a opačném herním stylu. Zaměříme se na šířku kádru, věk klíčových hráčů a konkrétněji se podíváme na pozici Isca s Casemirem. Momentálně nastává otázka, jestli končí éra Real Madrid. Tak ještě předtím, než si vyslechnete můj názor, tak dejte vědět do komentářů, co si myslíte o současném Real Madrid. Končí éra tím, že odešel Ronaldo. Začneme tedy krátkým představením nového trenéru Realu Madrid. Lopetegui v Realu nastupoval už jako hráč, respektive nastupoval. Byl součástí kádru a za první tým odchytal pouze jedno jediné utkání. Později odešel, aby mohl být jednička, ale o pár let později přestoupil do Barcelony, kde znovu dělal pouze náhradníka a za 3 roky se do branky postavil pouze 5krát. Tehdy dělal jedničku otec Sergio Busquetse. Lopetegui je vlastně druhým manažerem, který jako hráč nastoupil jak za Real Madrid, tak za Barcu. No a následně jeden z těchto týmů trénoval. Tím prvním byl Luis Enrique, bývalý trenér Barcelony a současný trenér španělské reprezentace. Po konci kariéry se vrátil do Real Madrid, kde nejdříve působil jako scout, následně trénoval Bčko, až se dostal k mládežnické reprezentaci Španělska a začal sbírat úspěchy. V roce 2012 vyhrál Euro do 19 let a v kádru měl například Saula nebo Gerarda Delafoa. A o rok později získal také Euro do 21 let. Tentokrát už byly součástí jeho kádru dnešní hvězdy jako Isco, Koke nebo Thiago. Jediný tým, který trénoval, bylo Porto, ve kterém vydržel rok a půl, ale v polovině druhé sezóny byl vyhozený a poté převzal Španělsko, se kterým za 2 roky ani jednou neprohrál. No a zbytek příběhu už známe. Převzal Real Madrid a byl vyhozený den před začátkem mistrovství světa v Rusku. Úvod máme za sebou a přesouváme se na srovnání se Zidanem, respektive dva diametrálně odlišné světy. Nejenom co se týče hráčské kariéry, ale také herního stylu a celkového pohledu na taktiku. Ve zkratce si shrneme, jakým stylem hrál Real pod Zidanem. Nejčastěji nastupovali v diamantovém rozestavení 4-4-2. Nechci se jí pouštět do dlouhých rozborů, ale ve zkratce nebylo cílem Zidaného týmu držet míč a dominovat. Uprostřed hřiště měli přečíslení, čímž získali sílu na míči, kterou nevyužívali ke zdlouhavému držení míče, ale postupném přechodu do útoku, kde ve finální třetině hřiště dávali míč do stran a klíčovou roli měla dvojice Marcelo s Carvajalem, kteří posílali centry primárně na Ronalda. Hra Realu samozřejmě byla mnohem více propracovaná, ale na detailní rozbor nemáme čas a tohle byl hlavní rys, který nám pro tohle srovnání postačí. Druhým důležitým faktorem byla téměř ignorace jakýhokoliv pressingu. Real se pod Zidanem zatáhl a nechal soupeře v klidu kombinovat, no a počkal až na moment, kdy udělají chybu, ztratí míč a potom vyrazili do smrtících protiútoků, který měli dvě fáze. Buď rychlej útok směrem dopředu, a nebo postupná kombinace, jak už jsem říkal, následné roztažení celého hřiště a centry od beků. Vy, co jste ale sledovali Španělsko, tak víte, že Lopetegui je naprostým opakem. V jednoduchosti bych ho nazval trenérem barcelonského stylu, který je samozřejmě dnes už mnohem rozšířenější, ale už jste si asi domysleli, že si zakládá na držení míče, krátkých přihrávkách a neustálé rotaci mezi hráči a aktivnímu pressingu. Španělská reprezentace pod Lopetegim se herním stylem podobala mnohem více Barceloně než Real Madrid, přestože měla v kádru více hráčů z madridského celku. Vzhledem k hernímu stylu odpovídalo také složení hráčů. Nemohli jste očekávat, že se na stoperu objeví typy hráčů, jako jsou například Angličani Smalling s Jonesem a nebo Belgičan Fellaini. Samozřejmě, ty se nemůžou dostat do španělský repre, ale bavím se teďka o typu hráčích. Byly to zkrátka hráči, kteří jsou silní na míči, umí pracovat s míčem v rychlosti na malém prostoru a jsou zkrátka silní v kombinaci. Pokud chcete hrát podobným stylem, tak Lopetegui to má
o hodně ulehčený, protože kádr Realu je postavený na jeho styl fotbalu. Navíc má v týmu Isca, okolo kterého se tučila celá španělská reprezentace, a právě pro Lopeteguiho byl Isco tím klíčovým hráčem ve španělské repre. Pokud se podíváme, jak hrál Real v letošní sezóně, tak kromě toho, že nedávali góly, tak tomu se dostanu, tak se Lopetegui snažil aplikovat to, že má v týmu trochu jiný hráče, ale stále chce zůstat věrný svému rukopisu. Ve Španělsku zkrátka neměl typ hráče, jakým je Bale, takže se tomu musí trochu přizpůsobit a možná i proto není pozice Isca tak dominantní, jako byla ve Španělsku, kde se okolo něj doslova točil celý tým. K Iscovi se ještě dostaneme, ale teď bych chtěl zůstat trošku u křídelníků, kteří si často mění pozice. Například v zápase proti Getafe přihrál Bale na gol Carvajala centrem z levého křídla, ale ve stejném zápase vstřelil taky svůj gól, který byl ale z opačného pravého křídla. Naopak Asensio v utkání s Gironou pro změnu získal dvě penalty. Jednu na levém a druhou na pravém křídle, což je způsobené tím, že ofenzivní hráči mají volnost, můžou si měnit pozice a zkrátka jdou tam, kde uznají za vhodné, že je to momentálně nejvíc efektivní. To vidím určitě jako pozitivum a momentálně je to trend. Je to trend, prostě moderní manažeři tohle dělají, ať už je to Pochettino, ať už je to Klopp, Guardiola, zkrátka těch manažerů je samozřejmě více, nejvíc je to patrný v Premier League, ale je trend, že ofenzivní hráči mají většinou volnost a můžou si měnit svoje pozice. Potom se to dá skvěle využít v tom, že v momentě, kdy ztratí míč, tak se dá okamžitě presovat. Jo, dá se presovat, hráči jsou na malém prostoru a okamžitě můžou začít napadat rozehrávku soupeře, což je hodně důležité. I proto mi vůbec nesedí nákup Courtoise. Vzhledem ke stylu, který chce Lopetegui praktikovat, nedává příchod belgického brankáře příliš velký smysl, protože sice je kvalitní, ale ve hře nohama má mezery. Když už teda Real chtěl novýho brankáře, tak si měli porozhlednout po někom, kdo vyniká ve hře nohama a dokáže podpořit Lopetegiho herní styl. Druhý faktor je ten, že Real trápí bota úplně někde jinde. A mají úzký kádr, nemají útočníka, mají Benzemu. A prostě místo toho, aby vyřešil ten problém, který mají v ofenzivě, tak místo toho přišel brankář, který absolutně, ale absolutně nepotřebovali. A tohle je podle mě zase ukázka vlivu agentů, protože nemyslím si ani, že Real by nějak extrémně Courtoise chtěl, ale spíš ho tam dotlačil agent. Zde už navážu s tou šířkou kádru, protože když se podíváme na základní sestavu, tak ta je kvalitní, ale chybí tam samozřejmě kvalitní útočník a goly Ronaldo zkrátka nenahradí Benzema s Bailem. To je prostě fakt. Když Benzema za posledních 7 sezon překonal 20-gólovou hranici pouze jednou a v minulý sezóně vstřelil v lize prostě 5 gólů. To je na útočníka absolutně šílený a i když očekávám, že se trochu zvedne, tak v žádném případě nemůže táhnout Real k dalšímu vítězství v lize mistrů. To je prostě absolutně unreal. Isco na křídlo nepatří a týmu chybí kvalita na střídačce. Snad kromě talentovaného Ceballose tam nevidím hráče, který by měl ambice na základní sestavu. S Asensiem totiž počítám přímo do základu, ale k tomu se ještě dostanu. Zbytek hráčů patří pouze k průměru a i můj oblíbenec Lukas ztratil odchodem Ronalda svou pozici a do současného stylu Lopeteguiho se příliš nehodí. Co se týče ostatních, tak je tam několik mladíků a slušných hráčů do šířky kádru, jako je například Nacho, ale další absolutní fail je prostě hostování Kovačiče a samozřejmě ten největší fail je ignorování odchodu Ronalda, dlouhodobě nejlepšího střelce, a prostě nemůžete ignorovat, že vám odejde váš nejlepší hráč a snažit se ho nahradit prostě Marianem. To mi přijde jako až neúcta skoro ze strany Realu, až skoro neúcta. Zároveň když se podíváme na věk klíčových hráčů, tak fanoušky bílého paletu znovu nepotěším. Marcelo 30, Ramos 32, Modrič 33, Bale 29, Benzema 30, a to ani nezmiňuji Navase, který mu je 31, ale toho už teda nahradil Courtois. Zároveň Kroosovi táhne na 30, takže ať si to v Madridu nechtějí připustit, tak jejich kádr stárne a to velice rychle. Tím, že jsou hráči starší, jsou taky náchylnější ke zranění a dokážete si představit, že najednou ze sestavy vypadne Modrič, Isco a Marcelo? Nebo momentálně klíčový Bale? Kdo by je dlouhodobě nahradil? Pokud se na to podíváme úplně bez předsudků, tak kromě středu zálohy, kde se skvěle ukazuje Ceballos, v týmu reálně není žádný kvalitní náhradník, který by mohl nastupovat základu. Abychom ale jenom nekritizovali, tak velice pozitivní zpráva je to pro Isca, u kterého očekávám, že pokud Lopetegui vydrží, tak právě španělský virtuos bude jedním z klíčových hráčů Realu. On byl jedním z mála hráčů, kteří pod Zidanem trochu trpěli a sám si několikrát stěžoval. I když často ne úplně přímo, ale spíš to byly takový nepřímý posunky, že ve španělské represe mu hraje líp. Naopak počítám s tím, že pokud si Lopetegui svůj pozici udrží, což vypadá docela nejistě,
tak sezónu v základní sestavě nedohraje Casemiro a přesune se na lavičku. Není to tím, že by měl být Casemiro špatný hráč, to v žádném případě, ale do herního stylu, který je založený na rychlých a krátkých přihrávkách, se zkrátka tolik nehodí a budou tam potřeba fotbalovější typy. Proto počítám s přechodem na 4-2-3-1, stažením Iska na desítku, což by uvolnilo právě pozici pro Asensia, což už jsem zmiňoval předtím ve videu. Abyste dostali finální odpověď, tak nevěřím tomu, že by současný kádr Real Madrid mohl znovu obhájit Ligu mistrů nebo získat španělskou ligu. Ano, vím, v Barceloně to taky ani zdaleka není růžový, ale pořád věřím Barceloně mnohem víc než současnému Realu. Mají zkrátka až příliš úzký kádr, na který podle mého doplatí v závěru sezóny a pokud přijde série zranění, tak to pocítí ještě dříve. Budou to mít prostě hodně složitý, protože koupit nějakého kvalitního hráče v lednu není úplně nejjednodušší, ale z mýho pohledu je to pro Real naprosto nezbytný, aby přivedli minimálně klasického útočníka, no a v ideálním případě ještě jedno produktivní křídlo. Napište do komentářů, co si vy myslíte o současné situaci v Real Madrid, zda udělali chybu, když v létě nikoho nepřivedli, případně koho byste rádi viděli v Realu Madrid. Takže pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a já se s váma budu těšit zase u dalšího videa. Zatím ahoj.